mám tělo výstavního hráče sokru. Jsem spíš vyznavačem těch posedavých sportů, třeba pokru. A pořád dál mý tělo jde do kopru. Každý ráno, když vstávám, čím dál tím víc cítím se jak dědek. Přijdu do koupelny, mrknu do zrcadla a koho nevidím, medek. Je to celý tím, že československou superstar se stává tráva. A pořád dokola a dokola to snění, pořád dokola a dokola, že budu mít bicepsy extrémní. Chybí nám tady ženská účastnice, nějak nám zmizela slem žena, tak doufám, že aspoň já budu ta úžasná slemová ksena, která to pošle. Třeba páva, jak už jsem jednou řekl, vládne nám tráva. A proto rozumnější sedět na zastávce, hulit, než něco říkat, mluvit, bulit, volit. Proč? Protože jsme svěží. Protože nám nic neuteče. Jsme skamenělí. Vaše oči v první řadě vidím stěží. Nějak to tady zase cítím trávou. Najděte si lepší cestu, cestu pravou. Musíme začít posilovat, aby jsme, když ráno vstanem, odložili špeka a zbalili zas další kočku, rozšířili harem, aby jsme vypadali jak ty metrosexuální krasavci a ne jak vyhulení padavci. A tak si říkám, konec konců, jaké zbylo. Kdyby ses tady radši neokazoval a takhle to tu neskonil. Dneska večer na Nově běží Rocky Balboa. Já tady stojím na flédě. Mohl jsem tady kouřit Balbora. Jakub Hindrich z Prostějova.